Právě teď. Tak já pozvolně navážu na Radka, protože právě budu mluvit o tom, jak jsem si doma zprovoznil tunel od hurikánu, jelikož bohužel doma můj poskytovatel mi píše, neptejte se IPV, že nikdo nechce. Takže kdyby někdo měl zájem, tak tu prezentaci nalezne na mých stránkách. Ta samozřejmě po IPv6 fungují. Můžete se připojit. Takže, jak už se nastalo, tak doba byla trošku zlá, tak od půlky března jsem skončil doma na home officeu. A jakož nikdo nevěděl, jak to bude dál, tak to byl zatím takový buď doma, my ti pak nějaký úkol dáme. Tak jsem si řekl, že prostě doma mám nějaký resty, takže si vyřídím. Jedný takový rest byl, že jsem měl v přízemí slabý signál na Wi-Fi. A jsem si řekl, já mám doma Turismox, který má podporu na Power on LAN, tak si říká, tak ho zapojím a využiju. Tak jsem šel do jednoho nejmenovaného obchodu s elektronikou, která má ukřičenýho zeleného mimozemšťana, a řekl, já mám doma tenhle router a chci k němu poje injektor. Ono. Tak se zeptal, no a kolik má napájení? Pojď na 12 V. No to my nemáme, my máme na 48. Tak se jako, tak mi doporučili injektor a splitter, ale tím bohužel to nestě nefunguje, protože ten turist potřebuje gigabitovou linku, aby se nahodil. Bez toho to prostě nefunguje. Tak jsem prostě hledal správný pojemný injektor, pak jsem našel takový, který podporoval standard 802.03.AF, s tím už to prostě funguje bez problémů. A tak se prostě se dal na ten turist, že ho zprovozním, a když se prostě proklikával toho úvodního průvodce, který je v tom Forisu, tak nastal takový menší zádrhel. Došel doba má už opravdu dlouho, tak tam při síťovém rozhraní došlo takový menší chybičce. No, nicméně se to vyřešil tak, že jsem si stáhl prostě ze stránkách Turisu aktuální image, nahrál ho tam a s tím už to prostě prošlo bez problému. A když jsem to tam nahrával, tak mě právě zaujalo tam takováhle pěkná funkce. Si říkám, jo, tady jako 624, vložte IP adresu, tak jsem řekl, to bude určitě tam, zadám adresu, bude to fungovat. Zadal adresu, dal test, a bohužel jako nefungoval. Tak jsem řekl, sakra, co s tím, a pak jsem si, moje veřejná IP adresa není na routeru, ale je na Wi-Fi routeru, který je na střeše. Tak jsem požádal svého operátora, jestli mi může ten Wi-Fi router na střeše přepnout do režimu bridge, což teda udělal, trvalo to den. Tak jsem to zkusil znova a ono to furt nešlo. Tak si říkám, sakra, co s tím je, ten router bude za 14 dní slavit 10. výročí, co ho zprovoznil CZ ten 624 Relay router. Tak jsem si řekl, no fajn, tak ještě tam byla jedna volba, 6 in 4, tak jsem si zjišťoval, co s tím, tak jsem říkal, že využiju Hurricane Electric na stránce Tunnel Broker. To vypadá takhle úžasný, tam se stačí zaregistrovat a do toho do Turisu pak vyplnit patřiční údaje, tam jsem uložit, použít změny a hurá, měl jsem IPv6 konektivitu. Jediné, na čem to selhává, je, že nemám konektivu IPv6 brány, ale funguje to i s tím. Takže tohle je adresa právě toho IPv4 routeru Hurricane Electric, toho tunelu, který vy, do zbytku pak vyplníte ty údaje, který dostanete po registraci. Tak a jako důvod, proč jsem to celý dělal, bylo, že se strašně moc mám rád IDN-kový domény a jedinou, kterou znám, je neběží.eu, kterou spravuje Ondřej Celetka. A měl pěknou přednášku o ní na bezpečnosti sítí a služeb letos v únoru. Takže moc doporučuji, bezvadná stránka. Takhle, to je takový trošku, aby to nebylo zase anonymizovaný, můj celý provoz za 2 měsíce od té doby, kdy to zprovoznil 1. dubna, pěkně na apríla. Takhle vypadá celý můj provoz. Je tam asi přes 500 domén, nejčastěji používaný, co vylez z Turisu ze služby Pakoň. A teď udělám takový kouzelný věc. A takhle to vypadá, když bych používal jenom IPv6. Bohužel jako z toho vypadlo docela dost věcí. Takhle akorát vypadá provoz, že furt 58% mýho provozu jde po IPv4, 42% po IPv6. A tady jsem to čekal, jako, že to bude třeba 25%, to mě docela překvapilo,
ale zase jako spoustu služeb, jako třeba od Apple, od Microsoftu, prostě běží po IPv4, což mě docela zklamalo. No a samozřejmě tak se tím pochlubil na Twitteru a nejlepší, co mě dostalo, byl, když mi odpověděl Petr Krčmář, vítej mezi opravdové muže. Tak, to bylo takový z rychlosti všechno, tak děkuji za pozornost, jestli má někdo nějaké otázky. Super, díky moc. Otázky žádný nevidím. Stihli jsme to za 5 minut, jo, máme dokonce 5 minut, 5 minut ještě na otázky. Zatím žádná otázka nepřichází, ale vidím někoho s rukou zvednutou, ne, to je potlesk. To je potlesk. Tak jo, Máte jednu takže... otázku na slajdu? Ano, co generoval ten obrázek s provozem? To znamená ten Word Cloud. To je služba Pakoň, která je přímo v tom Turisu, v tom Forisu. Aha, jasně, takže se musíte zeptat CZ-Niku. Dobrá. Měl by to být nějaký skript, myslím, napsaný v Pythonu. Já bych ještě se chtěl zeptat, ty jsi tam na začátku mluvil ohledně toho gigabitu, to jsem úplně nepochopil. Můžeš to zopakovat, vrátit se k tomu, jak si, že potřebuje to gigabit, aby se spojilo POE, nebo co? Jo, on totiž ten turist, když máš splitter a injektor, tak vlastně ten to využívá jenom čtyři linky z toho LAN kabelu. Ty vnitřní čtyři 100 megabit a ty krajní Jo. dvě jsou na napájení. Ono to s tím ten box nějak nekamarádí. Jasně, jo, tomu rozumím. Pokud jsou na obou dvou stranách gigabitové síťové karty a mezi tím jsou propojené jenom čtyři dráty, protože ty další čtyři jsou ukradené na napájení, tak to se těm gigabitovým síťovým kartám moc nelíbí. No. Je potřeba gigabitový injektor. A Ale pak by zajímavé, to... že třeba nějaký testovací router od Asusu s tímto fungoval v pohodě. No třeba neměl gigabit. Měl gigabit, ale Jo? prostě jak si s tím dokázal poradit. Je to možný, no. No, to je taky zase záležitost firmwaru. Tak, lze pozorovat nějaké zpomalení díky tunelu, já bych tady opravil jako češtináce, že ne díky, ale kvůli, když zpomalení. Takže zpomalení kvůli tunelu. Žádný jsem si nespozoroval. A to jako na Google chodím hodně a vůbec, že by nějaký problémy, to ne. Dobře. Tak, ještě máme chviličku prostor, jestli někdo třeba napíše nějaký další dotaz, nebo se někde přihlásí o slovo. Už se tady hlásí Radek Zajíc, tak Radku, prosím. Já jsem jenom chtěl říct, že nejlepší injektor je samozřejmě switch, ale ty injektory by měly být normálně k dispozici. Dokonce třeba v takových těch shopech pro Wi-Fisty by měly být k dispozici, stačí akorát hledat tu správnou zkratku a to je 823 AF 823AF nebo nebo AT. AT. AT je lepší, protože AT AT je většinou lepší. zahrnuje AF i AT. A pak ještě existují normy pro napájení Ještě. po všech čtyřech párech, to je tuším BT. Jo, přesně tak. No, to je POE plus a ještě POE plus něco něco. Tak, plus se to už umí i 10 gigabit, takže to je úplně ultimátní řešení. To, co umí ten turist, je AF nebo AT, no. Respektive AT a podmnožinu toho je AF. Jak velký rozsah od he.net používáš? Dostal jsem lomeno 48. A používáš ho celý, nebo jak ho používáš? Máš tam jednu LANu. A tam zatím jednu vedle lanu. Dobře, tak jo. Jinak ještě k Jo. tomu Ano. injektoru, samozřejmě, ale ten dotyčný v tom obchodě tomu moc nerozuměl, takže nedokázal poradit. Pak samozřejmě jsem si poradil sám. No, tak to bývá, no. To je jako s celou, vlastně to, o tom tady mluvíme vlastně od rána. Já jsem na Hurricane Tunnel a teď se mi to tady nějak sesypává a takže já potřebuju se tady zbavit těch otázek, které už jsme odpověděli. Takže já jsem na Hurricane Tunnelu zpozoroval limitování rychlosti na 15 megabitů za vteřinu. Zpozoroval jsi to nebo ne? Ne. Já taky ne, no. Ale byl rád, že jsem se moc neskoumal. Všeobecně k tunelům. U nás jede HE pomalu. Který to byl ten provider přes OpenVPN? Přes OpenVPN to provozuje VPSFree.cz. Najdete to na stránkách VPSFree IPv6 tunely. A v praxi to dělám já, takže to zase je na mě. Jestli můžu ještě k tomu Ano. UPCčku, já si myslím, že to bude ten samý problém, jako jsem měl já. To znamená, pokud je to
modem Compal, taková ta bílá krabička, prémiový modem tomu říkají, tak on má v sobě interně rozdělený provoz, tuším, na 3 třídy. A TCP a UDP má tu nejvyšší třídu prostě podle tarifu a ICMP a všechny ostatní neznámý protokoly mají omezení na těch 25 megabitů. Nebo možná ještě méně. A to, co, to, jestli tady píše anonymní přispěvatel, že mu jede Hurricane Electric pomalu u UPC a má Compal, tak to je přesně ten problém. Nedá se to řešit jinak, než že prostě přejdete k jinému operátorovi, anebo se necháte přepnout DS Lite a pak zase budete potřebovat tunel pro IPv4. Jasně, no. Tak tady pak někdo píše, že to na podě běží na 300 megabitů ten český POP, no. Takže by vidět, že to asi... Ten Compal jako bridge to nevadí, ono to furt funguje, takže to shapeuje ten provoz. Jasně. I když je to jako bridge. Mm-hmm. Tak jo, takže výborně, děkujeme moc krát, ještě jednou virtuální aplaus.